Dnes se podíváme na zříceninu hradu Wisumburg, nazývanou také východočeské Pompeje. Mocný hrad, kvalitou rovný královským hradům, patřil k nejstarším sídlům ve východních Čechách. Hrad Wisumburg stával uprostřed lesu na nepřístupném ostrohu nad obřehem řeky Úpy a o jeho poloze svědčil jen hradní pahorek se skromnými zbytky věže, příkopy a valy. Byl obávanou hrozbou pro slezská knížata a měšťany z Lužice a Slezska, kteří nakonec rozhodli o osudu hradu. Stalo se to ovšem trochu netradiční cestou. Místo vojenské výpravy prostě Wisumburg a některé další hrady v okolí vykoupili a po dohodě s majiteli pobořili. Trosky velké věže překryly ostatní budovy, které se díky silné obvodové hradbě nerozvalily do stran. Díky tomuto zavření se Wisumburg výborně dochoval do dnešní doby. Pozůstatky hradu objevilo roku 1972 pod vrstvou hliny, vysoké místy až 8 metrů, archeolog Antonín Hejna. Hrad byl díky archeologickému výzkumu doslova vykopán ze země a odkryt do současné podoby. Od 29. května 2021 je poprvé ve své historii hrad zcela zpřístupněn veřejnosti. Thank you.